Je to v podstatě stejně, jako když si koupíte v Aliexpressu výparník a on vám potom přijde a tady takhle v rohu máte ho slisovaný, zmáčknutý, tady z té strany ještě tak moc ne, ale tady je úplně jasně vidět, že to bylo bouchnutý a zmáčknutý, že tady to má být prostě rovně. A to je jedna chyba. Potom máte tady tu trubku, která je úplně přiražená k tomu, musíte si zvedat zpátky, tahle trubka je taky naražená k tomu, aby tam ten expanzní ventil byl šel dát to vůbec ani šance. Máte tady v několika místech zničený ty žebrování, musíte si to narovnávat, takže ještě jako očekávám, že to bude děravý. A potom nakonec tady zjistíte, že vlastně tyhle ty rozměry jsou odpovídající tomu, co má být. Ten začátek je dobrý, to další kousek toho vyrtání je dobrý, ale ten vnitřní průměr má být asi o 2 mm menší, aby to sedělo v tom ten správný ten. Tady na tom druhém je to úplně to samý. Jo, takže se to tam potom vyklá a nedrží to v tom, takže já nevím, jestli tohle Mitsubishi takhle mělo záměrně, že to je... Rozhodně jsou to průměry na ten, kdy okroužek má být na kraji, ale tam pak musí být užší místo a to tady chybí. Jako je tady, ale je asi o, já nevím, půl milimetru, tři desetiny milimetru je tam úskok, jo, a má tam být prostě milimetr jako na každý straně ten velikost toho rozměru. Takže i když dostanete takovýhle zboží, který stojí řádově, je to těžký hliník, takže si to nechají zaplatit, stojí třeba 3000 s dopravou, tak dostanete vlastně zmetek, dostanete věc, která neprošla výstupní kontrolou a jediné, co můžete dělat, je, že budete chtít slevu, což zatím nevím, jestli budu řešit, ale asi ano, zvlášť kvůli tady tomu rohu a tohle, ale jenom asi těžko vysvětlím, protože to je prostě vada, kterou oni vůbec asi nechápou, když to vyrábějí, jo. Tak, a pokud jste, máte pocit, že v některých videách máte dřepty a různý nesmysly, které se opravují, tak je to naprosto v pořádku, protože já všechny videa točím na první dobrou, to znamená na první a to je v tom okamžiku dobrá. Pokud vyloženě mi něco nespadne nebo sebou neříznu nebo neupadne kamera, tak druhou pokus nenatáčím. Tak se mějte fajn a u nějakého dalšího super krátkého review. Na shledanou.